Jau TMZ o Zachotín, čekuj. Zachotín je bydliště mý, máme tu koupalku a hřiště fajnový. Kalíme pořád v hospodě či doma, my když se rozjedeme, tak vás čeká koma. Nás nezastavíš, tím si buď jistej, náš beat je dokonale čistý. Kravín krám, hospoda a studio, mateřská školka a naše stereo. Tenisovej kurt, hřiště na fotbal, basketovej koš, my sereme na florbal. Jsme úplně v pohodě, svý problémy probereme až v hospodě. Tady nás napadnou vždycky dobrý rýly, tímhle s tím tempem se dostaneme až k cíli. Chce to jen trpělivost a píly, náš track postupně sílí, takže nás nejde zastavit. Kdo se nám postaví, toho přijde hnedka popravit. Jo, tohle je beat, který tady čekujem, za vaši podporu vám předem děkujem. Máme tu park a dá se dělat parkour, můžem klidně skočit k sousedům na dvůr. Každý tady poslouchá TMZO album, yeah, TMZO. Zachotín. Čekuj to 2010. Zdar Loune. Zdar Davné, Filsy, Opiško, Goro. Máš brko?